jsem Ondřej Martinek, jsem afilák, živý mě afil, jsem nadšenec do afilu a mám pro vás přednášku, jak dělat afil nejenom pro 1000 Kč měsíčně, mě afil živí. Živí mě poměrně dobře líp než průměrná měsíční stát v Česku. A ukážu vám, jak v podstatě používat základní metody, které v podstatě všichni známe v afilu, ale jak je vylepšit nebo jak je používat jazyk. V podstatě od mě jsem afilák, zároveň spravuju pár partnerských programů, Ekoná.cz a Svět cukrářů a k tomu všemu jsem ještě bývalý copywriter, což se trošku promítá do té zprávy těch programů, že můžu pro partnery ty nejlepší zpracovat texty na míru, který konvertují, vždycky dělají víc než ostatní. Můžete mě znát z blogu, z Twitteru, partner jsem v podstatě už 7 let, pořádně mě živí třeba 3 roky poslední a 2 roky jsem affiliate manažer. O čem dneska budu mluvit? V podstatě tohle všechno pravděpodobně znáte. 7 základních nebo jednoduchých metod propagace nebo různých reklamních prvků. Většina z nich je implementována v běžných programech a já vám ukážu, jak se s nimi dá pracovat líp, než dělají ostatní, než dělají, když s nimi pracují začátečníci. Začneme osobním doporučením, což je cesta, kterou v podstatě běžní afiláci nepoužívají. V podstatě všichni děláme online marketing, takže osobní doporučení je pro nás úplně klíčový. Hlavně neuděláte tím velký braty, takže ne všechny bude zajímat. Ale na konci vám řeknu, proč to může být zajímavý. Osobní doporučení. Je to ideální pro začátečníky, v podstatě nepotřebujete žádný weby, žádné zkušenosti, žádné náklady. V podstatě jenom potřebujete být důvěryhodný ve svém okolí a být schopný prostě jim něco doporučit. Na hloubu si zjišťuju, že jednoduchý způsob, jak lidem doporučit produkt, který jim pomůže, nebo který jim udělá radost, tak v podstatě je to o segmentaci. Stejně jako o ní budu mluvit v e-mailingu, tak v podstatě platí tady. Vyberte si ve svém okolí 3 až 5 lidí, kterým můžete doporučit ten produkt, který jim pomůže, že když budete vědět, že někdo má problém s ledničkou, doporučíte mu ledničku, kterou máte ověřenou. Lednička je špatný produkt, ale můžete s tím pracovat dobře. A v podstatě vyberte si jenom malou kůžinu těch lidí, se kterými můžete pracovat a těm to doporučíte. A uvidíte v podstatě jejich zpětnou vazbu a na tom se můžete případně učit, když budete používat osobní doporučení, což neočekávám od běžných afiláků, protože všichni budeme používat PPCčka, email marketing, sociální sítě, SEO. Ale v podstatě, kdyby to někdo chtěl pracovat, tak pro předání toho affiliate příznaku nebo té affiliate zprávy, že ten návštěvník, ten zákazník je od vás, tak se můžou použít kupony, což nejsou ty klasické slové kupony nebo kupony z kuponových serverů, ale v podstatě je to kupon, který nese nějaké označení partnera. V podstatě připravujeme pro Svět cukrářů, takže partner nemusí používat affiliaty, neřeší žádný cookies, bude mít kupon s označením jeho webu, někomu dá, předá ho offline, online a ten člověk přijde do e-shopu, použije ho v rámci objednávkového procesu, stále žádný affiliaty nikde nejsou a v podstatě až po objednávce ten e-shop zjistí, že to je od afiláka. V podstatě naváže se to na tu affiliate platformu, kde to je a v podstatě připíše se ta konverze. Takže neřeší affiliate linky, cookies, nic. Případně jednoduše můžu předat ten affiliate úplně nejlepší přes Facebook, přes e-mail. Ale doporučuji, když to budete dělat, tak nepište svým přátelům hnedka, že máte skvělý produkt, který chcete doporučit, ale nejdřív se s nimi sejděte nebo promluvte se s nimi face to face a až potom, co s nimi budete nějakou důvěru, tak jim doporučte ten produkt. Facebookem, e-mailem, jak to bude. A tip na závěr, není to v podstatě tip pro vás, nebo pro běžný afiláky, který by to používali, ale ten offline affiliate, jak jsem to nazval, můžou používat naše přítelkyně v podstatě. Moje třeba přítelkyně, můžu říct, že je afilačka, protože v podstatě si vydá měsíčně na afilu tím, že osobně doporučí nějakým svým přátelům třeba 5000 Kč. Není to nic úžasného, nikoho to neužít, ale pro ně je to strašně zajímavý přivídělek, že v podstatě doporučí svým přátelům, něco, co zná, něco, čemu věří, co má doma, co jim může ukázat. Takže je to tip spíše pro naše partnerky, který nemají občas do čeho píchnout, a případně pro začátečníky úplně s afilem, protože nepotřebujete web, nepotřebujete nic.
Textové odkazy. Je to nejzákladnější a pro mě paradoxně jeden z nejlepších propagačních materiálů nebo prvků, který můžete v online použít. Je to naprostý základ snad v každé offline platformě, pokud nepracuje jenom s keyframey, takže v podstatě můžete s nimi začít od produktů až po služby a používáte prostě napříč články, mailingem, sociálními sítěmi, v podstatě kdekoliv, kdy se dá umístit odkaz, tak tam můžete použít klasický textový odkaz, který přenáší prostě ten affiliate příznak. Co mě se osvědčilo, já s odkazy pracuji hodně, protože základem mých příjmů jsou obsahové weby, autority, sajty, landing page, tak v podstatě pracujte s nimi jako s klasickými odkazy, takže nezapomeňte, což se fakt opravdu stává, zvýrazněte oproti ostatním textům. Podtrhnout je, což je už standard hotového odkazu, že jsou podtržení. Přijete hover, když přesně přejede uživatel myší, tak prostě změní barvu, zmizí podtržení. Případně na ně poutejte pozornost tím, že z nich uděláte nějaký call to action prvek, třeba tlačítko, znovu zase přejede přes něj uživatel, přes ten klik myší, změní barvu, velikost, změní se prostě text. Určitě nemůžu říct, že funguje zelený tlačítko nebo červený tlačítko velký malý, musíte testovat vždycky v závislosti na svém webu, na své návštěvnosti a v rámci ještě nějaký relevantní skupiny lidí nebo nějakého množství. Nebudete nikdy testovat proti sobě na 10 lidech, musíte jich mít stovky až 1000, pokud možno v jednom dní. Takže to testování je náročné na třeba prvotní náklady, ale pak máte v podstatě na webu nasazenou tu nejlepší variantu, která už konvertuje a líp v podstatě zaujme ty lidi. Dost jsem často řešil, když jsem nasazoval texty nebo odkazy do článků, jestli ty affiliate linky mám otvírat do druhého okna pro toho uživatele, když na ně klikne, nebo jestli ho mám poslat přímo v rámci toho okna. A osvědčilo se mi v případě, že mám affiliate katalog nebo obsahový web, kde mám dodavatelů víc zboží. A mojí strategií je ani ne, aby ten člověk udělal teď hned tu konverzi, ale abych roznesl u toho uživatele co nejvíc cookies, abych tím zvýšil šanci na tu konverzi. Tak v tomhle případě bych ty affiliate linky otvíral do druhého okna, normálně target blankem. Jsou proti tomu studie, že uživatelé to nemají rádi, ale z mých čísel prostě nesetkal jsem se s tím, že by ty uživatelé nějak dokázali dohledat, že bych je naštval, nebo že by se nevrátili. Jestli taková možnost tam je, tak je to mizivý procento. Opakem k tomu, když mám recenzní článek, v podstatě na jeden produkt mám tam velice pravděpodobně jednoho dodavatele, tak použijte čistý link. Chcete od toho člověka, ať teď hned udělá nějakou akci, velice pravděpodobně, ať koupí ten produkt teď hned. To samé tomu člověku neházejte klacky pod nohy, takže neodkazujte na hlavní stránku e-shopu, neodkazujte na kategorii, ale pokud možno na ten produkt. Protože ten člověk už nebude mít žádný problém hodit ten produkt do košíku a objednat. Má to trošku problém v případě, že budete mít hodně produktových třeba recenzí a to zboží se vyprodá, tak uživatelé budou chodit třeba na 404 nebo na neaktuální zboží. To se musí pak postupně řešit na tahání třeba k small feedu a aktualizování toho odkazu. Je to trošku složitější, ale pro začátek dá se pracovat i s tím, že to děláte ručně v rámci desítek i stovek, bohužel jsem to dělal v posledních pár měsících. Prostě aktualizovat, co to zboží, jestli je aktuálně skladem. Takže jestli to uživatelé posílám správně. Další věc, kterou jsem řešil, jestli mám skrývat v podstatě v příkazovém řádku nebo dole v prohlížeči se vždycky objeví, když najedete myší na odkaz, kam to vede. V podstatě testoval jsem, jestli prostě mám mít ten odkaz krásný, hezký v rámci toho webu, vypadá jako stránka, takže uživatel si myslí, že jde ke mně, anebo jestli tam má ukázat ten cílový e-shop a hlavně za ním je vždycky nějaký affiliate parametr, pokud nepoužívám přímý odkazování, například affiliate pro. Testoval jsem to na 1500 proplicích v rámci AB testování proti sobě a vyšlo to úplně stejně. Nemyslím si, že běžný uživatel na to nějak reaguje na tyhle běžné parametry, na to, že odkazujete se k sobě nebo ven. A stalo se mi, je tam jedna výchylka vůči tomuhle pravidlu. Víte, u jaký platformy uživatelé reagují špatně na ten odkaz? Na Facebook. Kde je viditelný? No, když je viditelný přímo ten odkaz. Z nějaké platformě, jakoby affiliate platformě. No takhle.
Nevíte? No, CJ. Jedině u CJ jsem měl v podstatě 15% rozdíl, že ty uživatelé na to neradi klikali. Ten odkaz prostě je hnusný a v podstatě nic s ním neudělá. Takhle vypadá, můžete si do něj dát ještě nějaký SIDčka, nějaký prostě identifikátory webu, ale je hnusný a to uživatel demonstruje ho. Takže jedině tohle bych doporučil, kromě jiných důvodů ho skrývat. Prostě přes nějaký interní přesměrování. 301 prostě to skrýt přes od nějaký krásný název, tohle by mohl být třeba boty baťák v závorkách nebo v lonítkách. V podstatě z těch dat mi ukázalo, že prostě uživatelé tyhle odkazy nemají rádi, takže co můžete, také skrývejte. A má to ještě k tomu dva důvody. Ty odkazy skrývejte proto, abyste mohli přes nějaký skript nebo WordPress doplněk nebo řešení na míru analyzovat zdroj prokliků. V případě, že v podstatě uživatel projde přes čistý proklik od vás, tak vy nevíte na tom finálním e-shopu, odkud ta konverze přišla. V případě, že si budete trackovat ty odchody ven, tak nezjistíte přímo, že tahle konkrétní objednávka byla z seznamu z klíčového slova blablabla, ale zjistíte, že ten proklik, který od vás byl přímo z těch seznamů. Takže zjistíte, že třeba seznam vám přivádí 1000 návštěv na web, ale reálně prokliků konverze nebo prokliků ven je třeba 20. A zjistíte prostě najednou, že nějaký problém, že třeba uživatelé ze seznamu nejsou tak zdařivější nebo nejsou tak schopní prostě se proklikat webem, takže musíte třeba zjednodušit tu konverzní cestu na vašem webu. Nebo zjistíte prostě, že třeba z Facebooku z 1000 lidí proklikne 900 lidí. To už ukazuje, že není to vůbec špatný, je to jednoduchý web, projde jasně čistě web. Takže přesměrovávejte nebo skrývejte odkazy, především kvůli tomu důvodu, abyste mohli analyzovat ty vstupní stránky vašich návštěvníků. A tady tip nakonec má to smysl i kvůli konkurenci. V podstatě, jestliže vy odkazujete přímým odkazem na ten e-shop, a pokud to nejsí který je přesměrovávaný, tak já se vás dokážu dohledat v rámci analýz, klíčových analýz odkazového profilu toho mateřského e-shopu. Takže když se podívám na odkazový profil konkurent nebo toho e-shopu, který propaguju, kde to ikona svět cukrářů, tak zjistím, jaký jsou jeho partneři. Což není úplně žádoucí, nechceme ukazovat své weby ostatním, můžou být unikátní, můžou být neúplně unikátní, takže jsou lehce skopírovatelní. Takže to přesměrovávání má smysl kvůli konkurenci, aby vás nedohledal, protože v případě, že se přesměrovává 301 nebo v podstatě jakkoliv, tak to nedohledá do těch analýzách. Takže u toho mi to dává velký smysl, protože já vím, jaký weby máme konkurence, vím, co můžu dělat. Samozřejmě vím to i díky tomu, že znám ty uživatele, můžu si ty weby dohledat dle třeba Voice. Další poměrně známý reklamní prvek jsou bannery a půltočoprtky. Je to hodně používaný, ale mě to používají jenom spíš amatéři, začátečníci, kteří neměří účinnost těch reklamních prvků. Protože bannery jsou krásný na brand, jsou krásný na zobrazení, ale prostě nekonvertují. Protože ten uživatel nemá žádnou motivaci pro ten nákup. Vidí hezký banner, otázku, jestli ten banner je vůbec relevantní vůči tomu obsahu a velice zrovna CTR může být úžasný, když tam bude krásná barva s tím produktem, ale to neznamená, že má zájem o to, si jenom proklikne. Takže bannery v podstatě z mých uživatele nebo partnera i offline manažera sami o sobě nekonvertují. Dávají v případě smysl jenom, když je použijete jako doplnění článku, jako grafický prvek, který rozvíjí ten článek. A v podstatě, když už teda potřebujete ty bannery tam nutně mít v jakýkoliv podobě, ať už dynamický, statický, provozní boxy, tak se snažte k tomu článku. Já vždycky pracuji s obsahovýma webama, takže k tomu budu dostávat celou přednášku. V případě, když máte kategorie tematický, budete mít web o zdraví, budete tam mít kategorii pitní režim, budete zdraví recepty, něco jiného, tak je každý kategorie vhodný přiřadit jiný typ bannerů. Pokud to nedokážete přiřadit na téma článku, tak aspoň do těch kategorií. Aby v podstatě ta tematičnost tam byla nějakým způsobem provázaná, to se mi na konverzích v podstatě projeví líp. Sice banner stále je špatný konverzní prvek, ale vždycky je to lepší než ten naprosto obecný banner, který je na všech stránkách. To nefunguje skoro nikomu.
Vlevo v podstatě je banner, který používáme na ikone, je základní, je obecný a v podstatě může se linkovat nebo zpravovat partneři linku na hlavní stránku. Je pěkný, není špatný, je tam call prvek, je tam produkt, který se vám provazuje, že je dynamický banner, ale jak konvertuje to dobře. Protože je to obecní a návštěvníka z konkrétního webu, z konkrétního článku o nějaké tematice, velice pravděpodobně zdraví nebo příroda nebo ekologie, tak prostě přijde na hlavní stránku a nemá důvod tam něco dělat. V případě, že bychom na web o zdraví v podstatě právě z kategorii typní režim doplnili banner vpravo, který je o klidném režimu, tady je to trošku seklidí, jinak ten banner je dynamický, prochází tam ty jednotlivé produkty, ty láhve a v podstatě na konci jako útočný prvek pro prokliknutí, stejně jako vlevo. Tak za první, prokliky byly zajímavější, byly, mám dojem, že 3x větší a byly z toho konverze. V podstatě, takže jestliže nutně potřebujete na tom banneru nebo na tom webu mít grafické prvky, dobře, ale vybírejte tematicky k tomu článku nebo k kategorii a pracujte s tím prostě chytřeji než ostatní. Ostatní nasadí na web banner a čekají na kopec zlata a pasivní příjem. To se nikdy nestane, protože bannery prostě nefungují. To už je jednodušší napsat článek na a linka pravděpodobně to konvertuje mnohem líp než prostě bannery. A když už grafické prvky chcete mít na webu, tak používáte podobek či button, tlačítka. V podstatě tu levou část, dal by se to říct, že to je banner. V podstatě je to jenom grafický prvek, tady je to dot, je dost idealizované a dobře, a pod ním je tady na kliku potřeby pro prčení. Je to prostě výzva nebo informace pro uživatele, na kterou reaguje mnohem líp. To samý ten button vpravo, to je v podstatě jenom tlačítko, který si uživatel nebo partnerka, v tomhle případě foodblogerka, vloží na web. A skvěle se nám to osvědčilo právě pod recepty, protože ona jim řekne recept, popis a najednou tam je tlačítko tady na kliku potřeby. Dává to smysl mnohem líp, než kdyby tam byl obecný banner, v podstatě jenom svět cukrářů. Nekonvertuje. Když už teda musíte to čem prvek. Líp se pracuje s odkazy a dává mu ten větší smysl i z hlediska konverzí, z hlediska profilů. Ty se to bude trošku propojovat, protože v podstatě článcích vždycky budete používat jako odkazující prvek odkazy. V podstatě ty textové odkazy se prolínají hodně obory, v podstatě mailingem, PPTčkama, sociálními sítěmi, všude jsou textové odkazy. Já vám ukážu, jak pracuji s články na svých obsahových webech, jak je stavím, jakou mají strukturu. Co se osvědčilo? V základu mám tematické články. Musí být za první čtivý, dobře formátovaný, osvědčili jsme odrážky, případně seznamy. Můžete vyčíst třeba vlastnostní produktů nebo nějaké podstatě výčty. Dnes rád pracuji s fotkami, můžu být dostatečný protože budou nějakou důvěru v tom uživateli a že nevidí po 20. prostě nějakou sněhovou ženskou z fotobanky, poměrně ty uživatelé se na to už alergický. Takže když je to možné, jste schopni v přijatelné kvalitě zpracovat fotky nebo vyfotit, tak je tam mějte. Plus vyplňujte autory, takže ty popisky, které mě budete, vám můžou pomoct pro SEO. Je to možná říct Marek, jestli to má nějaký smysl, ale dost mám třeba přístupu na webech, které jsou pro ženskou cílovku, tak z obrázky.cz nebo Google Images. Že v podstatě ženy, se k ním zase evidentně vrátíme z té mody, tak chtějí projíždět prostě celý stream, celý pro těch obrázků a hledají, co se jim líbí. A dělají to buď na nákupní práci, na katalogu, na něčem, nebo na obrázky.cz, nebo na Google Images. A v podstatě takhle vám můžou přijít. Jenom z takové blbosti, že jste vyplnili alt, Google nebo se na více na tom obrázku. Co se mi u běžných článků ještě osvědčilo, prolinkovat dalšími články přes klíčové slova, takže v podstatě vylepšíte si interní prolinkování a u mnoha webů mi to pomáhá Google v podstatě bez link buildingu pořádně. V podstatě Google stačí, že máte hezkou takovou strukturu, která je dostupná na Wikipedii a v podstatě odkazujete tematicky na další podstránky, na další téma, který to rozvíjí nebo je nadřazený. A v podstatě Google na to dobře slyší. Hlavně z těch tematických článků, to jsou obecné články, nepromění v podstatě jenom tahy návštěvnost.
Linkujte z nich na ty afročlánky, jsou prodejní, můžou být recenze, můžou to být landing page, v podstatě na ty směřujte vždycky ty články, linky. V podstatě pro mě nejprodejnější textový obsah jsou recenze. Můžete mi případně kontrolovat, že to může být landing page nějaká prostě zaměřená, ta recenze, tam budeme zase důvěru. Máte vlastní fotky, vlastní videa toho produktu. Upozorňuji, mějte tam jenom linky. Mně se dost často stávalo, že v rámci té honby po úžasném interním prolinkování z recenzí, které jsou výkonnostní, kam prostě přivádí tu návštěvnost, tak jsem linkoval pod stránky, slovníče, nějaký jiný články. A strašně jsem se divil, proč na článek přibudu z PPCček 100 lidí a najednou odejde na ten shop jenom 10. Mně vůbec nedošlo v tom, jak jsem byl zažádaný do toho interního prolinkování, že oni procházejí přes ty běžný prolinky v rámci webu. Takže v těch recenzích, těch výkonnostních částech webu, mějte jenom linky, toho člověka v podstatě jenom namotivujte a dostanete co nejrychleji na ten e-shop. S těma recenzema, to je specifický segment, kde potřebujete vždycky na konci se osvědčilo mít výrazný klady a zápory. Každý produkt, každá služba má klady, má zápory. Nebojte se zmínit zápory, může to vypadat kontraproduktivně, ale budujete tu nějakou důvěru těch uživatelů, že to není jenom úžasný, nejlepší, všechno vychováváte, ale že v podstatě ukážete to objektivně. Můžete se tím možná trošku uškodit, ale v té důvěře to dává ještě smysl. To samé na konci ještě, nebo v rámci článku je důležité mít nějaký úderný prvek, který v podstatě uživatel zvede, ten mateřský e-shop, button, šipka, nějaký výrazný grafický prvek. Takhle v podstatě může vypadá jedno ze recenzí. V podstatě zajímavý nadpis, dost se pracuje s autorem toho článku, může být reálný, fiktivní zážitek, jak to dokážete řekněme okecat nebo zpracovat, ale dost lidi reagují na to, že to je od konkrétního redaktora, když to je reálné jméno, tak ještě líp s fotkou výborný. Klidně od něj, k němu dejte nějaký medailonek nebo informace o něm reálně, kdo to je, taky bude důvěru. To samé štítky se dost dobře osvědčily do recenzí a pak v podstatě samotný text, vlastní fotky, když na ně kliknete, tak je to lightbox. Paradoxně, když jsem takhle web ukazoval třeba Tomášovi Dekanovi, tak mi říkal, že to je blbost, že ty obrázky musí být vždycky jenom čistý proklik na tvrdo na ten e-shop. Takže v podstatě uživatel si myslí, že si zvětšil fotku, ale jeho to hodí na shop. Já jsem to testoval a konverze šel takhle dolů. V podstatě ten čistý výkonnostní model, že všechny aktivní prvky z toho článku musí být na ten shop, je fajn, funguje u landing page, ale u recenzí, kde potřebujete vybudovat důvěru tím, že máte třeba velké fotky, detailní, že si ten člověk ten prohlídne, tak to nefunguje. Takže klidně v podstatě uživatelé z recenze přivádějte ven jenom přes ty kótočné prvky na konci. Třeba přes takovýhle. Paradoxně, tato kótočné prvky nepřijde moc výrazný vůči tomu či okolí toho webu, ale otestoval jsem v rámci 10 variant proti zeleným tlačítkům, červeným tlačítkům, textaci a paradoxně tohle vyšlo nejlíp. Nevím proč, já to nechápu. Já bych řekl, že prostě to zelené tlačítko nedává větší smysl, ale prostě, že nám se víc líbí tohle. Takže v podstatě mějte ten konec vždycky jednotné klady, zápory a ten prvek, který má uživatel odvést pryč. A vždycky si musíte testovat, jestli musí být velký, malý, jaký má mít vzdálenost od ostatních prvků, jakou textaci. To je prostě otázka testování, dá se říct, co je správné. Další věci, co používám na článcích nebo na obsah webech, které žijí z afilu, tak jenom na doplní jsou novinky. Dokážete tím stáhnout nový keywordy, nový trendy, v podstatě přitáhnete novou návštěvnost a z těch novinek můžete zase linkovat ty tematické články, takže zase interní prolinkování, nějaký údaj pro Google, že nebo pro Seznam, že myslíte na tu vnitřní strukturu, že dává smysl, plus moje poměrně tady know-how slovníčky. Snad v každém oboru, který existuje, můžete udělat slovníček. Můžete tam vypsat všechny prostě nějaké reálie z toho oboru. Cestování to můžou být země, nebo můžou to být
informace, třeba pasy, víza, v podstatě v rámci slovníčku. S těma slovníčkama se dá pracovat v každém oboru. Třeba u skateboardu nebo paddleboardu to můžou být jak se, název tracku, název desky, název výrobců. Výrobci pak fungují dobře, že s tou uděláte v podstatě takový seznam výrobců, který si dál v podstatě budete dál přeposílat na konkrétní podstránky u mateřského e-shopu. Takže slovníčky hodně zajímavý. S tímhle vším, s těma textovými obsahem je hodně práce, dlouho to trvá, ale ten obsah je poměrně trvalý, když upomeneme, že ty recenze můžete linkovat na už vyprodaný zboží, protože nedokážete nějak technologicky zajistit, že odkazujete vždycky na reální produkty. V podstatě v rámci toho všeho používám i e-maily. Pokud by někdo nevěděl, co to je, tak je to zasílání zpráv na e-mailové adresy, které vám dali souhlas se zasíláním marketingových sdělení. Je tam důležité, že vám dali ten souhlas. Takže to není spam, který nemá smysl. Za mě nemá smysl vzít koupenou databázi, nemá smysl za mě ani vzít vaši databázi, kterou jste si náročně sezbírali a pak na ně pošlete tunu mailů, které prostě jsou naprosto obecné. Chcete od nich jedinou věc, aby si něco koupili. Jasně, všichni chcete vydělat, ale takhle to nefunguje a už i tohle tu hromadu rozesílku považuji za spam, protože nikomu nic nepřines a nikomu stejně nic nevydělá. Takže jak já pracuji s e-mailingem? Pro mě je klíčová segmentace. Já potřebuji vědět, ke kterým lidem mluvím v tom e-mailu. Takže potřebuji zjistit, kdo to je, jestli to je muž, žena, jaký mají zájmy, jaký článek je zajímavý. Tohle potřebuji všechno vědět, abych jim mohl na míru v podstatě poslat tu zprávu. Může to být v podstatě automaticky, v případě, když ty data budou. Ty informace po nich, to jsou dva způsoby. Zjistíte při registraci nebo spíš před ní, než odešlo ten e-mail, nebo ten odběr těch mailů, že oni mají zájem, nebo později dotazníky. Já používám obě řešení, ale to první má poměrně výrazný úskalí. To se pak už nezeptám Davea, jestli s tím někdy pracoval. Tohle je screen ze cestu.com. No a hodně pěkný v podstatě, hodně pěkný zaškrtávací seznam, o co ty uživatelé mají zájem. Předpokládám, že když si uživatel zaškrtne Afriku, tak bude dostávat údaje o Africe plus nějaký největší bomby všude. Nebo to je Afrika. Přesně tak, jako největší bombu slyší každý. Jo, dobře. Pokud máš webu jako někam, tak ten člověk tam chce letět, aniž by to někdy plánoval. Takže vyvoláš mu tak. Jo, dobře, takže v podstatě uživatel si předem zaškrtne do jakého, v podstatě do jaký škatulky ho se chce dostat, jaké informace chce dostávat a dle toho bude dostávat e-maily. To je jedna cesta. Budete dělat předem, nebo to můžete dělat v podstatě ex post po jejich registraci v rámci nějakého dotazníku. Pošlete dotazník, že od nich chcete dát nějaké informace. Kdo to je, už žena, věk, zájmy právě, nebo tady by to šlo, jaké akce vás zajímají. Ale v tom e-mailu je vhodný s tím pracovat, už dejte jim za to něco, dejte jim slevu, dejte jim nějaký produkt zdarma, nebo dejte jim e-book užitečný, strašně úžasný. V podstatě tam v tom dotazníku s tím musíte trošku víc pracovat. Já jsem testoval oba přístupy a mám trošku problém s tím, že když po nich chcete tu akci předem, tak jsem měl velký problém s konverzí. V podstatě porovnání počtu e-mailů před porovnání počtu e-mailů s tímhle, v podstatě filtrování předtím a v podstatě po nebo bez něj je problém, že tohle vám neudělali všichni z těch ostatních. V podstatě měl jsem propad třeba 45% mailů se nezaregistrovalo, že to bylo třeba moc složitý, nebo prostě jsem po nich něco chtěl. Takže v podstatě já používám tu druhou metodu, sbírám maily od těch uživatelů všech a až pak zpětně si od nich sbírám ty data, tím pádem mám větší databázi, mám víc těch uživatelů, můžu s nimi víc pracovat, mám větší objem konverzí provozů. Takže je otázkou na zvážení, jestli s tím pracovat ex post nebo před. Je to otázka testování. U tebe to může... Určitě před, protože tomu člověku přesně něco dá a já chci, aby si to vzal hned. To znamená, že on si hned vezme toho ideální svý jakoby destinace. Já prostě po něm nemůžu chtít e-mail a pak se ho ptát, teď něco dám. Já to prostě dám hnedka, protože vlastně to přidanou hodnotu nebo to, co on chce, tak si hnedka vezme. Dobře, tak jo. A pak jako my samozřejmě mám lidi, kteří to vyplní a nezačnou tomu nic. Tak je možná všechno. Defaulty. Jo, dobře, tak jo, díky.
Takže možná evidentně buď to otestovat, nebo použít třeba jenom předat. Já bych to osobně testoval, co bude fungovat. Mně funguje ta druhá část, ale věřím, že v některých segmentů to nemusí být ideální. V e-mailingu už u toho sběru nikdy vám nikdo nedá e-mail zadarmo, protože je to jeho kontakt, je to prostě cesta k němu, informace, které on si prostě pustí do počítače, nechce prostě dávat e-mail každému na potkání. Takže musíte jim dát nějakou hodnotu proti za ten e-mail. Většinou se používají strašně užitečné e-booky, které nikdo nikdy nečte, hlavně nemají žádnou reálnou hodnotu, používají se slevy, používá se zákulisní informace, používají se tipy. V podstatě záleží, co můžete nabídnout vy, co můžete zpracovat a jakým způsobem to můžete prezentovat. Nikdo vám nedá e-mail sám prostě za sebe, takže musíte vymyslet, proč by vám to nedá. Budete mít vražit kopy a dávat to jenom, že prostě jste skvělí a jste love brand a chtějí prostě vás sledovat, nebo budete muset vymyslet, proč vám to dá e-book, sleva, nějaké informace. Jak ty maily sbírat? Co se mi osvědčilo, sbíral jsem je původně třeba v sidebočním panelu přes nějaký sběrný formulář. To je přímě řečeno, jsem to testoval hrozný. Když jsem netestoval ty sběr těch mailů pod článkem, v podstatě byl statický blok, bylo to lepší, v podstatě tam se očekávalo, že uživatel přečetl celý článek a evidentně už mi věnoval nějaký čas, už mi věděl a už až pak po něm jsem chtěl pustit ten mail. Fungovalo to líp, ale právě byly mizerné jednotky mailů na stovky návštěv. Prostě hrozně. Všichni uživatelé nesnášejí prý pop-upy, ale co jsem si otestoval na návštěvnostích třeba 5000 za den, nikdo se neozve, nikdo se nestěžuje, nějak se nezmenšuje počet návštěv na počet proklikaných návštěv, proklikaných poslánek na webu. Nedokážu se třeba z Google Analytics dohledat, že by pop-up, klasický vyskakující okno, mělo negativní vliv na používání toho webu nebo na vnímání toho webu uživatele. Takže můžete používat pop-up, což je klasický vyskakovací okno, ať už v rámci načasování, že přijde 5 vteřin po tom, co uživatel na webu, 10-15, případně, že vyskočí v případě, že uživatel doskroluje 3/4 stránky dolů, to třeba funguje dobře, kromě těch běžných pop-upů. Ale třeba nejvíc funguje exit pop-up. Je to netradiční poměr vyskakovací okno, spustí se jenom v případě, že uživatel myší, šipkou, píždí v podstatě mimo běžný rámec stránky. To by pro běžný uživatele bude znamenat v podstatě, že odchází z toho webu a chce ho zavřít. V ten moment vyskočí ten pop-up s nějakou nabídkou, s nějakou slevou, nechcete. Ještě nás neudouštějte, máme pro vás něco lepšího. Tohle mě funguje naprosto nejlíp v porovnání s pop-upem, s blokem sidebaru článkem. Teďka nové ještě teda testuju Leadbox a Samomí, to je typický typ sběru e-mailů v takovém výjezděci bullshit, ne, já vám pak ještě ukážu. Nemůžu říct, že to ještě funguje skvěle, sbírá tu maily, konvertuju, ale mám ještě málo dat, abych dokázal, že to funguje skvěle, ale je to další možnost. Jako vypadá v podstatě normální klasický pop-up. Přijdete na stránku, vyskočí úžasný pop-up s koutočným prvkem, dostanete e-book, vložíte e-mail, dostanete e-book. Prostě jednoduchý, užívají to všichni, funguje to, ale je to dost otravný, když to prostě otevřete za první hned, co přijde uživatel nebo po 5 vteřinách. Když už používat klasický pop-up, tak se mi osvědčilo ho vyskočit buď při tom odchodu, nebo v případě, že už uživatel se scrolloval na té stránce, takže mohl si třeba přečíst ten článek, takže projevil svůj zájem. To je ten Leadbox, to je v podstatě tady ten blok vpravo, zase znovu se objeví, co si pamatuju, jenom v případě, že uživatel se scrolloval stránku dolů. Je to poměrně malý blok, který nevyskakuje nějak agresivně, nemá tam grafický úžasný prvky, že se zatřese nebo že tančí. V podstatě jenom vyleze a je to nějaká nabídka k němu. A je to v podstatě alternativa běžným pop-upem agresivním. V Česku to můžete použít od Mária, v Leadboxu, má to Leadbox.cz, případně v rámci aplikací samomí.com, sumo.com, těch aplikací je tam hodně na pokračování k tomu webu. Takže je to alternativa, můžete to testovat v rámci oproti běžným. Mě teda
budou klasické. Frame je další metoda spolupráce, spoustu z vás to zná například z půjčkových v podstatě uploadů, ale paradoxně dá se to používat i na produktový a funguje to velice skvěle, ale nejen z e-shopu má to nasazení uploadů, protože jsme to přešli v programu, který se na starosti před 3 rokama. A v momentě, co jsme nasadili frame na jednotlivém e-shopu s produktem, tak ty konverze těch partnerů vyskočily trojnásobně proti tomu, že je posílali k nám. Což je poměrně jakoby marginální rozdíl. V podstatě v retailu nikdo to nikdy nepoužívá v Česku. Takže možná možnost, jak tlačit na Apple manažera, jestli nechce zařadit do svého nějakého plánu propagačních prvků, kde dá se s tím pracovat. Zase tak není to vražení na technické zpracování, ten frame, jenom musí se dobře pracovat s tím produktem, který tam bude vždycky bude tam jenom jeden. Ten frame je poměrně omezený velikostí, takže můžete koupit třeba jeden konkrétní produkt. Že bude to vhodný na úzce specializovaný landing page, na nějaký recenzní weby a tam to bude skvěle testování. Ohledně e-frameu, já jsem jeden čas jsem dělal v podstatě lead na hodnotí a co jsem si otestoval, já jsem to dělal návštěvnost v rámci 1000 za den, kupovám návštěvnost poměrně drahá. Co je důležité? Ten frame, který dostanete od svého poskytovatele, musí být maximálně konfigurovatelný. Musíte si u něj upravit vzhled, velikost, barevnost těch stylů, v podstatě tlačítek. Pokud to umožňuje a ten formulář bude stále použitelný, tak třeba upravovat počet těch polí, které tam jsou na vyplnění, takže musíte tam třeba jenom musíte tam jméno, e-mail, blablabla a musíte samozřejmě testovat, jestli tím nebude znemožněna funkce ze svojí firmy nebo i služby, která na to navázaná. Takže požadavek na v podstatě dodavatele, aby ten e-frame byl maximálně konfigurovatelný, musíte si upravit ke svému webu, aby seděl, aby tam krásně v podstatě padl. Takže velice pravděpodobně bude na bílém pozadí, když to byste měli upravitelný. A co se osvědčilo, mít na celém webu stejnou barevnost, stejnou velikost a pokud možno i podobný sdělení na těch třeba buttonech, kterými návštěvníka provádíte na celém webu. Na hlavní stránce mít v tomhle případě chtěl bych konzultace, třeba zelený tlačítko, podlouhlý, s nějakým lehkým stříváním a stejný kouterček, kde by měl být v rámci stejného webu všude na ty akční prvky. V podstatě ten uživatel není zmatený, protože ví, že já to kliknu a udělal to, že to prošel na další stránku. Tedy to, co on očekával. Takže ho nemusíte mást tím, že budete mít jedno modrý, jedno zelený, jedno bude velký, malý, jedno tam bude pro klik, bude link. Takže snažte se to u e-frameu zachovat stejný na tom webu. Mám otestovanou tu konverzní cestu a prostě dělalo to 10% těch konverzích jenom tím, že jsem srovnal v podstatě barevnost těch koutovačích prvků. Taková dobu by se dalo říct, ale funguje to. Další věc, který je velice důležitý, abyste měli pod kontrolou děkovačku, nebo je to, co se stane po odesání toho formuláře. Většinou se tam v podstatě otočí po stránkách v tom e-frame a tam byste měli mít svoje sdělení nebo možnost vložit svoje kódy. Bude se dá se udělat skvěle pro ty konverzní kódy, takže víte co, jaký kampaně, jaký klíčový slova z aspektu AdWords, Facebooku vám konvertují, to samé. Remarketingový kódy, můžete se s tím hrát, můžete si sbírat lidi, kteří jsou na celém webu remarketingem, ti, kteří konvertovali a pak se zároveň vyloučit, takže vám zběrou jenom ty, kteří nekonvertovali. Můžete jim připomenout, hej, ty jsi byl na té stránce, nechtěl si dokončit něco, nechtěl si odeslat formulář, nechtěl si objednat zboží a dá se s ním skvěle pracovat. Plus na děkovačce se dá skvěle pracovat s nějakou následně ještě další výtěží využívat. On už vám dali do důvěru, jste to získali, teď by byla škoda se ho zbavit, takže můžete využít nějaký synergie, jestli prodáváte pneumatiky nebo tematický produkt z automobilového průmyslu, tak zkuste jim nabídnout na té děkovačce něco dalšího. Jestliže někdo si vzal povinně líčení, tak pravděpodobně ho bude třeba zajímat, že od nového roku může mít potřebuje nebo autolékařku. Takže mu nabídněte třeba odkaz na autolékařku. Otestujte si, jestli je to zajímá, jestli jste si to vážně vymysleli dobře, nebo jestli to bylo jenom nesmyslný konstrukt. A otestujte, jestli můžete to
soutěžit víckrát. To samé, když máte na uživatele mail, v případě třeba pneumatik, víte, že v nějakým ročním horizontu, třeba 2 lety, mění pneumatiky v rámci jara a zimu, takže s tím můžete už nějak pracovat. Takže zkuste najít prostě ty synergie v rámci svého oboru, jaký produkty se dají v podstatě ještě navázat na ten váš původní a zkuste to zapojit do toho e-frameu na děkovačku. Takhle vypadá v podstatě e-frame, který já jsem používal. Naprosto jednoduchý, původně měl 7 položek, nakonec se zjistilo, že můžou být jenom 2. V podstatě je potřeba pro ten navolání toho uživatele je jméno a telefon a souhlas se zpracováním osobních údajů. V podstatě nic víc se nepotřebuje. Původně bylo vybrat si pobočku, vybrat si, myslím, že tam bylo snad i adresa, e-mail, takže ty většiníkovi v podstatě údaje, které ho muselo vyplnit, které ho mohli paradoxně odradit, takže to mělo špatně vliv na konverzi. Tohle se otestovalo, fungovalo mnohem líp. To samé doporučuji e-frameu, myslím u toho formuláře, zkuste vypsat vedle v bodech, co ten uživatel získá tím, že to odešle. Já jsem tady třeba pracoval s tím, že v případě, že to odešle, tak dostanete konzultaci 30 minut s tím specialistou, diagnostiku, ideálnějších doporučení. Vy můžete pracovat s tím, že můžete mu pomoct s tím, že bude kontaktován tak a tak, e-mailem, telefonem v rámci nějakých pracovních hodin v rámci dne. A ten uživatel už nebude pak jakoby překvapený, že mu najednou někdo volá. On bude vědět, za první měl by to vidět už z toho vašeho webu z těch kroků před, že se bude dít něco potom vyslání toho formuláře, ale vy můžete tady prostě zopakovat. A třeba u toho zdraví byl problém, že ten uživatel vyplnil formulář, byl to třeba zdarma a pak najednou bylo navolávání těch kontaktů a v podstatě nevěděli, co bude dál. Ona se vždycky ta telefonistka ptá, jestli jsou dobře seznámeni s tím, že to je zdarma, nebo že to je 30 minut, nebo že to je tam. A ty uživatelé to nevěděli, takže v podstatě byl problém s tím, že ten telefon třeba trval díl, pak byl třeba problém se schvalovatelností těch lidí. Takže uživatelům v podstatě ulehčete tu cestu, dejte jim ty informace, co potřebují, vy si tím zvýšíte konverze, a nic vás to paradoxně nestojí. Plus si klidně otestujte, jestli vám to líp konvertuje s těma bodama, s plusama, se zaškrtávátkama, nebo jestli jenom samotný. Jestli vám to konvertuje samotný jakoby jenom e-frame, bez těch bodů a máte dobrou schvalovatelnost, proč ne? Může to fungovat, ale všechno otestujte. To je další e-frame, já už právě produktový, který jsme použili předtím v rámci prodeje krému. To byl jeden produkt, který v podstatě byl jednoduchý e-shop a po nasazení takové e-frame na partnerský weby, ten e-frame v podstatě konfigurovatelný barevně, velikostně, on byl i responsivní v rámci velikosti, který jste si vy na webu vložili. Takže v podstatě mohli jste si s ním dělat, co jste chtěli a pořád byla zachována ta konverznost, tak po nasazení takové e-frameu, ač to je prostě retail, který běžně nepoužívá e-frame, tak ty konverze vzrostly 3krát, což prostě jsou pěkný peníze pro každý. Nakonec tady mám XML feeds, což je datový formát, který vám přes nějakou prostě datovou vrstvu dává informace o produktech, o adresách na tom materském e-shopu, jsou tam fotky, varianty toho shopu, nebo varianty toho produktu, parametry, kategorie. V případě, že vy s tím umíte pracovat, víte pro začátečníky, tak si můžete stavit na těch datových informacích katalogy, porovnávat všech těch produktů. A v podstatě každý den si je můžete aktualizovat, takže se vám nestane, že máte neaktuální web s produkty, které tam prostě už na tom shopu nejsou, na tom uživatel si ho nekoupí, takže vám tam přišla v ní več. Takže díky XML feedu budete tam neustále aktuální informace a hlavně na tom web se dostanete spoustu klíčových slov, nový kategorie, nový štíty, který si tam neměli. Pokud je ten feed dobře nastavený, tak už jenom tím, že si nahodíte na text kategorie, parametry, ty fotky, tak můžete dát v podstatě návštěvu z organiku, aniž byste v tom webu měli jakýkoliv jiný obsah. Už jenom tohle stačí. Pokud je to dobře navržený, není to vražedě duplicitní, tak to funguje jako Google pro seznam. A musíte mít dobrýho dodavatele nebo mít tweet na míru. Tak pro neznání takhle vypadá. Když jsem původně viděl, tak jsem si říkal, že jsem skončil. A
nakonec v podstatě programátoři umějí udělat skript na míru, na WordPress jsou doplňky, které to umějí, ať už zadarmo nebo placení, takže vy tohle přijde bez řešení, vložíte ten jeden URL odkaz s tím XML feedem a v podstatě už jenom řešíte, jak to si zobrazíte. Tohle je dám použití, který máme pro feláky ikony. Jinak abych připodobnil, ikona je e-shop s ekologickými potřebami s biokosmetikou. V podstatě uživatelé si měli požadavek na to, aby ten film byl lepší původně byl hebránský, což nebylo dobrý z hlediska SEO, že ten obsah byl duplicitní. Plus tam nebylo spoustu prvků, takže tenhle nový feed má třeba nový kategorie, nový strop kategorii, takže ten produkt není jenom v balzamikem, ale i v názvu výrobce, plus i v rámci třeba nějakých velikostí, třeba nějakého objemu, plus jsou tam varianty, parametry, takže čím víc informací vy dokážete z toho feedu dostat, tím lepší práce budete mít, plus u toho návštěvníka budete mít lepší důvěryhodnost, protože najednou mu řekneme, neukážete jenom fotku, nadpis, nějaký krátký popisek, ale dáte tam varianty, dáte mu informace o objemu, složení. A s tím prostě jde ruku v ruce ta důvěryhodnost a funguje to skvěle. U XML feedu, co jsem osvědčoval, znovu, tlačte inzerenta, abyste měli feed na míru. Za první, abyste se odlišili od ostatních partnerů a v podstatě neměli duplicitní obsah vůči jiným, vůči samotnému e-shopu. Takže jestliže vy budete mít v feedu navíc lepší kategorie, informace o skladovosti, více variant nebo informace o složení, tak už jenom tím se odlišíte a ty vyhledávače to slyší. Sice se říká, že to duplicita je problém, není to tak úplně pro pravda, musíte se s tím vyhrát s tím feedem. I s základním duplicitním feedem od e-shopu můžete udělat problém, můžete už druhý den tahat prostě organickou návštěvu, když jste schopni to realizovat nějaký lepší úrovni. Tohle je můj tip v podstatě z praxe. Ten feed se nějakým způsobem třeba 3krát denně aktualizuje, v případě, že máte 3krát denně nastavený chrono, aby se aktualizoval. A co se stane? Je to klasický produkt, se na e-shopu vyprodá. A co vy s tím? V podstatě na webu dobře, v jeho rámci třeba do feedu zjistíte, že tam není, dle nějakých věček nebo dle nějakého stavu v tom feedu. A co teď s tím? Na webu máte v podstatě podstránku, má to URL adresu, nadpis, fotku, informace o tom produktu a najednou v podstatě ten produkt není. Co v podstatě uděláte? Původně jsem to řešil tak, že jsem vymazal. Automaticky v případě, že produkt nebyl k svému feedu, jsem mohl za 5 dní smazat. Jenže tím jsem si vyřešil problém, že uživatel nenajde neaktuální katalog nebo neaktuální informace o produktech, ale stalo se to, že Google najednou a Seznam začali zjišťovat, že máme spoustu 404, protože pořád se produkty vyprodávají, pořád jich je víc a víc, prostě z toho hromadí. Pak na jednou dne vám pošle Google informace přes Google má se tomu, že vaše weby jsou úplně kvalitní, když tam máte polovinu prostě 404 a že vás prostě jakoby jsou zbarvy. Prostě nebudete tak dobře zobrazovat. Takže je to problém, který nemůžete opomínat. Buď budete řešit to, že ty 404 budete automaticky přesměrovávat na nadřazené kategorie, anebo můžete vyřešit to tak, že v případě, že ten produkt není v feedu, teda je teda vyprodaný, tak nechte na webu, jenom zneaktivněte ten noční prvek, který by ho převedl do návštěvníka do e-shopu a doplňte automaticky třeba spojení, že není skladen. Tím pádem uživatel v podstatě přijde na web, jestliže se prokliká na tom produktu, jestli dobře není skladen, neproklikne se na něj a nebude naštvaný v případě, že by se dostal na e-shop a ne, ten produkt tam není, byla by tak 404 nebo něco. Úplně nejlepší řešení, zneaktivnit ten prvek, doplnit, že není skladen a ten produkt celý přesunout do nějakého archivu. Někam mimo základní kategorie, kde v podstatě se k uživatel běžně nedostane, ale vyhledávač je právě indexu. Hlavně nejde tam toho v tom případě dát doleva, nechte je stále stejný, když to je v archivu. Takže vám se vznikají 404, máte pořád další vstupní stránky od vyhledávačů a neděláte se tím prostě problém. Ještě lepší varianta je v podstatě k tomu vyprodanému zboží v archivu. Archivu se pravděpodobně bude mít návštěvnost, tak je vhodný k němu doplnit třeba omlouváme se, tento produkt je aktuálně prodaný nebo dlouhodobě prodaný, záleží na tom stavu.
Zde máte příbuznou kategorii. V podstatě do uživateli u třeba lahví napětí, u konkrétně lahví napětí, v podstatě doporučte, ať se podívá do nadřazené kategorie, na kterou vy následně odkážete. Uvažte to tomu uživateli v podstatě ten prosud tím webem, dostane se, že ten produkt je prodaný, se stávají na e-shopu, tak s tím pracujete líp než ty e-shopy. Většinou ty e-shopy toho někdo 404 a nezajímá je. Ale vy s tím můžete pracovat líp, protože máte na své straně prostě ten feed a ty produkty. Takže zkuste se tím inspirovat. A to je všechno. Máte nějaké dotazy nebo nějaké protinávrhy, že to všechno, co jsem říkal, byla nepravda, nebo nějaké připomínky? Testoval se ty vyskakovací okna v závislosti na třeba doplňcích do prohlížeče, jako je adblock a takovýhle? To jsem netestoval, testoval jsem jenom ty pop-upy v podstatě v rámci zařízení, jestli to je jakoby desktop nebo mobil. To jsem zapomněl zmínit s dlouhou dobu, co jsem použil pop-upy a nezkontroloval jsem si, jak to vypadá na mobilu, takže je důležité zohlednit to, že ten pop-up by se v rámci mobilního zařízení neměl zobrazovat, protože na mých webech je to ještě na některých to ještě je, že na mobilu se ten web otevře se pop-up a tím jste skončili, protože nemáte ho ani zavřít, protože to zavírá takovým mimo, běžný rámec. Takže bych odpověděl, netestoval jsem to proti tomu adblocku a plus těm pop-upům ještě zkuste buď vymyslet, jak ho udělat responsivní, aby byl lepší na tom mobilu, nebo v podstatě na mobilu vůbec obrazujte. Jak ty uživatelé vám budou hodně rychle utíkat, nebo je možná agresivně doručíte k tomu, aby vám to e-mail dali, protože nějak se na tom váš web nedostane. A ta otázka z nás váží, jestli chcete štvát. Exit pop-up a mobily. Ten mám v základu nastavený v tom pluginu, že se to zobrazí na mobilech, kvůli tomu, abych to nemusel řešit, protože tam prostě bude problém, kde se to zobrazí, překryje to obsah, hlavně jakoby jak na telefonu, že jo. Či to funguje na mobilech Exit? Jo, teď jsem s tou uvědomil, na mobil vlastně nemáš jak vlastně detekovat ten obsah dál, to možná proto tam je defaultně zaškrtnuto, že to na mobilech nefunguje. Takže netestovat se, dobře díky. Ještě nějaký dotaz? Banery, tak koupíš první. Rozdíl v rámci desítek procent, ale konkrétně ten v rámci celého testování nasazení, co je na tom baneru, v jaký souvislosti je použité, v jaký tematičnosti. Nejspíš tady pro všechny, co je takové průběrné CT jako klasického baneru. Běžného grafického prvku, který vypadá aspoň k světu, tak je to v rámci jednotek až promilí. Co já mám to zkušenost. Ale ještě jedna věc, já bych neříkal, že banery nefungujou. Podle mě banery fungujou, ale jedna věc je proklikovost a druhá věc je pak konverznost. No jasně, to jsem dělal. Konverznost z banerů klidně přibližuje k 5% nějaký světlý dny, takže jako jo, jinak okolo 3% není problém i z banerů mít konverznost. By mohlo fungovat na webu, který má velkou návštěvnost. Očekává se, že prostě velký objem tam dotočit. Nebudu říkat. No, všichni víme. Ještě nějaký dotaz? Ještě slovníček. No. Co je nějakým způsobem přijatelná hranice kapacity těch odkazů na jedné stránce? Google říká, že jich má být 100, a teď mě už upozorňoval, že by to přání, protože já mám ve slovníčku 400 podstránek. Že zpravidla máš na jedné stránce 100 linků ven, nebo 100 linků v rámci webu. Takže jestli máš slovníček větší, tak je to problém. Já to třeba mám a nevím, jak to řešit. Mám třeba slovníček v rámci jednoho postu a mám tam prostě 500 odkazů. Protože mám prostě tak široký slovníček, tolik výrobců, tolik hesel, že to je prostě na jedné stránce. A nevím, jak to vyřešit. A to je nějaké číslo opravdu fyzicky nikdy napsané na náboji? Ta stovka, myslím, že je to Já seznam nemám s tím žádný problém, já mám slovník.čr a tam těch slovíček je tisíce. V rámci jedné postránky? No, samozřejmě. Můžeš si vylistovat i jakoby kompletní jako abecedně třeba, nebo mám telefonní seznam, tam je máte kráva, tam si není žádný problém. Máte nám prostě vidět. Nám se to tak příklad. Ještě někdo něco?